Ahoj děti. Podíváme se na stranu 3, plný kruh. A i hned se podíváme do cvičení 1. Přečteme si zadání. Toto oko číst neumím. Co to znamená? Dívám se na růžovou kartu. Matýsek drží oko v ruce a dívá se a prohlíží si tady tu číselnou osu. Mhm. Takže to bude znamenat prohlížej. Takže si to přečteme. Prohlížej a napiš. Tak, já si tady prohlížím tyto číselné osy, prohlížím si tyhle ty příklady, které jsou z části nedoplněné. No, trochu tomu nerozumím. Podívám se, jak to Matýsek myslí. Prohlížej a napiš. Matýsek si vyčaroval tušku. Mm -hmm. Prohlédnu si červenou část, modrou část a zelenou část. Aha! Červené to je jedno políčko, modré také jedno políčko, napsal příslušná čísla a zelené to je dohromady červená a modrá. Mhm. Takže se na to podíváme. Tak, vezmeme si taky tušku. Jedno červené políčko a k tomu ještě domalované jedno modré políčko a rovná se zelená, to je za obě dohromady. Dvě dohromady. Dobře, takže se podíváme do druhého řádku. Ve druhém řádku dvě červená, raz, dva a jedno modré k tomu a zelená, to je za obě za obě, za červenou i za modrou dohromady. Jeden, dva, tři. Dopíši číslo. 3. Jedna červená a dvě modré. Tak to tady chybí dopsat. A zelená, to je za obě dohromady. Jeden, dva, tři. Tak, ještě si to zkusíme vybarvit. Takže tady jsou doplněné příklady a my budeme vybarvovat políčka. Takže nejdřív červená, jenom jedna. A modré políčko za to, také jedno. A zelená za obě dohromady, jeden, dva. Ano, jedna a jedna rovná se dvě. Takže červená dvě, jedna, dvě jsou nahoře. Modrá k tomu ještě jedno políčko. A zelené za obě dohromady. Za červenou a ještě za modrou. Dvě červená a jedno modré, zelená to odskáče za obě. Rovná se tři. Tak ještě to poslední. Jedna a dvě modrá a dole zelená za obě dohromady. Mhm. Takže fajn, rozumíme, jak budeme sčítat na číselné ose.